Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody našeho pravidelného fotbalového podcastu Kontrapressing, kde se bavíme o Premier League a o fotbale jako takovém. Opět vás tady zdraví ze studia Vašek Pecháček a já Honza Pikous, který se neumí představovat jako slušný člověk. No, tak už aspoň víme, jak bude vypadat příští sezóna, že jo, Honzo? Víme složení vlastně všech mužstev, které se zúčastní. Odkryli jsme teď v úterý tu poslední tajenku, hádanku, tajemství, což bylo, kdo postoupí, co by třetí tým z čempu, skrz ten známý nejlukrativnější zápas všech dob, který se hráli Fulham a Brentford. Komu si fandil, Venco? Musím říct, že já jsem úplně od začátku tý, vlastně, nebo od konce finiše té základní části jsem fandil Brentfordu, protože mi ten klub je docela sympatický tím, že oni jedou vlastně takovou docela progresivní metodu datové analytiky, kterou řídí ten klub, že ve spoustě, jasně, každý bohatý klub v Premier League a tak dál má dneska oddělení na datovou analýzu, ale spousta jich tyhle ty zaměstnance úplně ignoruje a jede pořád takový ten starý přístup toho, že znáš agenta a ten zná hráče, nebo jedna paní povídala, nebo jeden tady prostě... Budeme se o Arsenalu ještě dneska bavit, ano. Ano, přesně tak. Ale Brentford to dělá úplně přesně naopak a vynáší to teď docela velký úspěchy, že jo, mají, jako jasně nepostoupili, ale nikdo nečekal, že by mohli postoupit, že jo, v podstatě. A mají teď naprosto vzrušující hráče, který jim teda bohužel budou chtít všichni koupit. A říkal jsem si, že by bylo super vidět Watkinse a spol v Premier League, aby se ukázalo, jestli tenhle ten přístup bude fungovat i proti těm velkým klukům. Nakonec bohužel nezafungoval teda ani proti malým klukům z Fulhamu, no. Helec, já jsem to přál vlastně oběma. U mě se to tak blbě sešlo, že oba ty týmy bych tam viděl fakt rád. Brentford, z důvodu, který jsi zmínil, je to tým, který to dělá trošku jinak, je to tým, který to dělá zajímavě. Já jsem se o tom bavil vlastně xkrát s Timem Sparvem, který ještě donedávna hrál v Midtjyllandu, což je vlastně druhý tým, který vlastní stejný člověk, jako vlastní právě zmíněný Brentford FC. A myslím si, že takový tým by té lize jako chyběl, nebo respektive chybí. A myslím si, že to je tým, který by byl schopen tam něco urvat. A myslím si, že právě tím jejich přístupem, který si myslím, že by se neměnil ani v té lize, tak buď by mohli být třeba 20. jako s málo bodama, anebo by mohli být klidně třeba 11. Jo? Že je to takový ten tým, u kterého bych věřil, že třeba podobně jako Bournemouth, tam může udělat docela díru do světa. Jo? To si myslím. A naopak Fulham, který mu jinak taky to přeju, tak si tak trošku myslím, že to bude takový ten tým, který bude prostě 14. až 20., spíš 16. až 20., buď se udrží, nebo se neudrží, dostane párkrát prostě nařezáno a trošku je to taková nudná volba, když to tak řeknu, když už mám vybírat z těch dvou. Na druhou stranu je to tým, který patří do Premier League, je to tým sympatický, je to rival Chelsea, je to prostě londýnský tradiční tým, mám rád Scotta Parkera, anglická legenda, myslím, jako určitě s tím nemám problém, že postoupili. Na druhou stranu je škoda, že nepostoupil ten Brentford a oni si to teda pokaňhali prostě sami už vlastně v základní části, protože mohli postoupit prostě ze druhého místa a nebylo by o čem. A kvůli tomu vlastně je tam debilní West Bromwich, který já prostě vůbec nemám rád a byl bych mnohem radši, kdyby tam šli jak Brentford, tak právě Fulham. Takže souhlasím úplně s tím West Bromwichem, že ten bych z té trojky viděl vypadnout úplně nejradši. Ačkoliv mám vlastně docela rád toho Biliče, ale prostě mi přijde, že ten tým nemá pořádně žádnou identitu, že to je úplně zaměnitelný další tým v nějakých prostě proužkách stupidních a nezajímá mě to moc. No. A pamatuju si, no prostě jediná doba, kdy byl zajímavý, byl, když tam hrál Lukaku. A hráli 5-5 s Manchesterem. Že? Ale ano, je to škoda. To byl vlastně ten poslední zápas Fergusona. Jo, přesně tak. No. Takže svoji stopu na historii anglického fotbalu West Brom zanechal, ale sotva. No, ale ne, tak jasně, máš pravdu, že ten Fulham určitě sebou přinese opět, no, přinesl by sebou dobrou diváckou základnu, kdyby diváci mohli na stadiony, což nebudou moc, ale přinese sebou minimálně Mitroviče, což je hráč, kterýho chceš vidět, co zase vyvede, jestli zase dá úžasný gól nebo tři, anebo jestli někomu dá loktem a nechá se vyloučit, takže minimálně z toho pohledu jsem rád, že se tam vrací. A zase prostě, no, jako já jsem vždycky proto, vždycky mám takový emocionální nebo takový pocitovou touhu, aby se do té Premier League dostali týmy, které tam už dlouho nebyly. Protože mě nudí pořád... Což Fulham není, no, ten tam byl no právě, vlastně... No právě, ten tam byl teď, že jo.
A mě trochu právě mrzí, že přesně Brentford jsem ještě pořádně neviděl. Já jsem ještě neviděl hrát pořádně. Tak logicky, protože oni vlastně mají asi 8. nebo 9. neúspěšný playoff v řadě, což je snad nějaký rekord, jo. Takže... No, přesně. No. Proto jsem byl vždycky hrozně rád, když postupil nějaký prostě Sheffield United, který jsem taky neviděl hrát jako na asi nikdy, protože naposledy tam hráli dávno, že jo, to jsem ještě nesledoval naživo minimálně Premier League. Takže no, trochu mi to mrzí, na druhou stranu, hele, jsem docela rád, že tam bude ten Leeds. Přesně těch důvodů, že si pamatuju matně, velmi matně. Viduku, jak jsem se nedíval, když Robbie byl malý, Fowlera, no jasně. Že byli i v Evropě, že jo. Harryho Kewla. A tak uvidíme, co z nich teda zůstalo, no. Ano, každopádně, když se přesuneme dál, tak začneme hezky od A, že jo. A to je Arsenal. Arsenal spekuluje o tom, nebo spekuluje se o tom, že tam půjde, a je to asi velmi, velmi probable, abych řekl hezky česky, že tam půjde Willian. A to je samozřejmě velký téma. On chtěl 3letou smlouvu, Chelsea nebyla ochotná mu ji dát. Hovořilo se o tom, jestli teda on sleví, veme tu 2letou, nebo Chelsea teda mu dá tu 3letou. Jak ty to vnímáš? Jako dal bys mu 3letou smlouvu být Chelsea nebo být právě Gunners, protože já musím říct, že mně to vlastně přijde jako win-win pro obě strany. Teď myslím oba ty kluby, nemyslím Wildu samotného. Protože, Vašku, na jednu stranu já chápu naprosto Chelsea, že mu nechci dát 3letou smlouvu. Protože by to byl opravdu precedens, který není nutný podle mě v jejich současné situaci, kdy mají ty hráči, který mají. A na druhou stranu chápu, proč ten Arsenal bere, protože si myslím, že ten tým v současném rozpoložení přesně takového na jednu stranu quality playera a na druhou stranu i zkušeného a takového s vítěznou mentalitou docela potřebuje. Jo, že si fakt myslím, že to Williana chápu, přijde zadarmo, hovoří se 100 000 liber týdně, že bude brát, což jako není tak hrozný, dávají tam víc různým hráčům. Ale jako dává mi to smysl a říkám si, na 3 roky, tak třeba ho po roce prodej někam do Arábie, nebo jo. Ve finále jako tomu rozumím oběma těm klubům jejich přístupům. Tak jak to máš ty? No, úplně přesně, jak to říkáš. No. Tak si myslím, že Chelsea má tu svoji politiku nějakým způsobem nastavenou. OK, můžeme se s ní pokoušet nesouhlasit, ale přesně měnit jí nebo porušovat pravidla kvůli Willianovi, který v sobě má... dobrý rok, dva, maximálně prostě na jakoby rychlý křídlo víceméně, který potřebuje nějaký ty fyzický parametry, tak to mi nedává absolutně žádný smysl, ještě když tam máš ty hráče, který tam máš, tam mladý, nadějný, že jo, hráče, jasně, možná budou chybět zkušenosti Frankovi, ale na druhou stranu, jako nevím, jestli. Jenom, že podle mě nebudou, protože prostě třeba ten Pulisic už je má, protože on je sice mladý, ale jo, ale, už je to hvězda a hlavně on na sobě táhne to břímě toho lídra, toho amerického týmu. Jo, že on je vlastně tvář toho nějakého vzepětí amerického fotbalu, teď nemyslím NFL, ale myslím jako soccer, a on hraje od 16 v BVB, on je jako už je hvězda. Úplně souhlasím, a je zvyklý na tlak, že jo, tak, a nepoloží se z toho, rozhodně máš pravdu. Timo Werner to samý, jako ano, je mladý, ale kurva, teď je to jednička Nacional Elf, jo, a prostě to už je prostě hráč, který to nejsi, to je přesně to, je to nejlepší možný mládí, protože to je mládí už ale, který něco zažilo. Máš pravdu, no, a Arsenal na druhou stranu, tam jako dává smysl, aby oni šáhli po skoro libovolným hráči, který nebude stát úplný Mailand, protože oni potřebují evidentně posílit, potřebují to jak prostě z těch reálných důvodů, tak i prostě přesně z těch imidžových, aby Alba si řekl třeba hele fajn, stavíme tady dobrý tým, tak třeba prostě příští tu ligu mistrů urvem, dává smysl, abych tady dohrál nejlepší leta své kariéry. A to ten Willian může být jeden z těch kousků na šachovnici, který tomu můžou přispět. A my teda víme, že Arsenal stejně teď nemá prachy na to, aby si kupoval nějaký dobrý, nebo teda nějaký, promiň, ne dobrý, ale nějaký drahý pravý křídlo. No, ono jde hlavně taky o to, že oni teď nemají prachy tak nějak na nic. A právě v tomto ohledu je to takový zajímavý, že oni propustili 55 lidí, což je vlastně 10%. A ze všech různých odvětví, včetně ale i třeba scoutingu, o čem se můžeme pobavit. Tam byla brutální čistka ve scoutech, no, to je přesně, fakt zajímavý. Přesně tak, a skončila jména, která přivedly prostě hráče, jako je třeba Hector Bellerín nebo Cesc Fabregas, to byl vlastně jeden ten šéf scoutingu, ten končí nějaký jeho zástupce. Prostě tak trošku to směřuje k tomu, že si to budou dělat sami stylem, že prostě koho doporučí Kia i Europhian, tak ten tam prostě přijde. A nevidím to úplně růžově s Arsenalem v tomhletom ohledu. Krenke prostě to nějak omezuje, byť se spekuluje, že vlastně to nejde tolik za ním, ale právě za těma šéfama v Londýně. Jo.
Každopádně je to samozřejmě věc, která je zajímavá, která je taková docela jako razantní, protože samozřejmě jiný kluby na to takhle nereagují, aspoň zatím, jako Arsenal. Mimochodem třeba Krenke vlastně Rams v Los Angeles, právě tým amerického fotbalu, a tam zatím žádný čistky nejsou takový, jo, takže je to vyloženě fakt jenom na Emirates. Je to každopádně zajímavá věc a co ty vlastně na to jako říkáš, že vlastně takovýhle gigant, když to tak řekneme, tak prostě každému desátému člověku řekne, zítra už nechoď. Hmm. Tam je trochu zvláštní, nebo jasně, musíme vzít v úvahu to, že Arsenal má vlastně netypicky vysoký poměr zisků ze vstupenek, že jo? Protože oni mají ty vstupenky drahý a prostě vydělávají z toho těžký prachy. A teď to prostě nebude. Teď ta další sezona bude nejspíš celá bez diváků, že jo? A to pro ně bude obrovská finanční rána, takže chápu, že se zkoušejí nějak zeštíhlit nebo nějak to jako stabilizovat, aby měli tu jistotu, že nebude velký průšvih někdy v budoucnosti. A samozřejmě ještě vůbec nevím, jak to bude přesně s těma broadcasting rights, s těma právě na to vysílání, jak se to bude vracet nebo co se bude teď znova vyjednávat a takhle. Takže jo, ta situace ve fotbale je hrozně nejistá a úplně chápu, že nějaký kluby se rozhodují utahovat si opasky. Na druhou stranu, teda zrovna v případě toho scoutingu je to teda docela zvláštní, že to vypadá, že s tím asi nebyli dlouhodobě spokojený přesně a že teda chtějí možná spíš přesně tou cestou těch osobních kontaktů, než nějaký nutně analýzy složitý s milionem scoutů všude po světě. Ale ještě pikantnější to je proto, že jo, že tam vlastně došlo k tomu snížení platů hráčů, kteří dobrovolně přistoupili na to, že jim budou omezený ty platy. Na což přistoupili všichni, kromě Ezila, myslím, že? Ano. A vlastně to se dělo proto, aby ten klub nemusel vyhazovat žádný zaměstnance. Ty hráči na to přistoupili, dali teda ty... Oni jim vlastně, promiň, že ti skočím do řeči, ještě jim to snížili, že z těch 12% pak bylo 7,5%, když se udělala Evropa teď vlastně v FA Cupu. Jasně, no. Takže jasně, vykopali si, že to snížení je menší, ty hráči, ale stejně, vzali si části prachu, aby se nemuseli vyhazovat tady nějaký chudinky u klídečky, jasně, tak ty se asi nevyhazují zrovna, ale vyhazují lidi z marketingu, vyhazují lidi z administrativy, vyhazují lidi ze scoutingu, takže jako být tím hráčem, víš co, tak vidíš, že přijde Willian a zase mu prostě narvou 100 000 liber týdně. Být tím hráčem, co tohle udělal, tohle gesto, aby ty jeho nějaký kolegové, ačkoliv teda nepřímo fotbalisti, neztratili práci, tak si možná jako říkám, OK, to je možná jako trošku podpásovka. Co si o to myslíš ty? No určitě, jako myslím si, že to je druhá věc, nakolik to ty hráči budou řešit, jo, jakože jestli tam je fakt někdo, s kým to tak ne a říká si, tenhle ten klub není vedený dobře a bude to třeba pro něj důvod opustit ten klub, jo. To je samozřejmě otázka, nakolik oni myslí nad nějaký svůj vlastní zájem, jo, protože já si prostě myslím, že ten klub není vedený dobře a byť v případě Mikela Artety vidíme progresivního mladého trenéra, který určitě má co nabídnout, byť si teda myslím, že za jeho FA Cupem do velké míry na něm má podíl skandální výkon rozhodčího, tak prostě ten klub není prostě vedený dobře a prostě to, co tam předvádí, ať už ten director of football nebo ostatní, to navázání na agenty, prostě myslím si, že v Arsenalu, jako nejsem si úplně jistý, jestli Arsenal čekají dobrý časy a skoro bych si dovedl říct, že třeba když mluvíš o top 4, tak spíš Spurs udělají top 4 než Arsenal dlouhodobě, byť samozřejmě to, že tam je Mourinho, který se jmenuje Jose, ne Jose, jo. Tak byť to může působit jako hrozně a že ten tým se rozpadá, že odešel Eriksen, Kane už není co bejval, teď odejde prostě jeden belgický stoper, druhý belgický stoper, půjde to do háje. Tak furt si myslím, že ten tým se může nějak krátkodobě nakopnout víc, furt si myslím, že Levy je to schopen nějak ukočírovat, že prostě koupí třeba toho Heiberga, který výborně spojí Ndombeleho a prostě třeba Aliho, Sisoka, že to tam nějak může fungovat. Ale u toho Arsenalu ten má prostě jako skvělý hráče některý, že jo? Hlavně Aubameyanga teda. Ale furt si myslím, že prostě tam ryba smrdí od hlavy a dokud se to nezmění, tak si myslím, že ten tým prostě nebude pomýšlet na vysoké příčky. Je pravda, že když se o tom tak bavíme, tak bych taky asi věřil prostě přesně tomu Tottenhamu, že udělá moudřejší kroky na přestupovém trhu. Jo? Přesně proto, že oni tam mají nějakou tu historii toho, že se jim to daří. Jasně, Arsenal sehnal Lacazette a Aubameyanga třeba například, což jsou dobrý kupy. A takže rozhodně to tam nějakým způsobem fungovalo, ale teď vidíme, co se tam děje. Vidíme, že tam dochází nějaký prostě divný transformaci. A přesně jako ten Willian jakkoliv dává smysl, že ho berou, tak to zároveň není takový přestup, který by se říkal, aha, tak ty jdou tím správným směrem, víš co, ty to někam směřují. No jasně, prostě. No. Že by jako něco budovali, přesně. To si říkám, že ten Højbjerg je přesně daleko takovej
progresivnější nákup, který vidíš, kam do té skladačky přesně pasuje v tom Spurs. Říkáš si, aha, to by fakt mohlo být to, co ten tým vylepší. Willian si říkám, že tam jde proto, že je volnej a Arsenal nemá prachy a dává to přesně nějaký základní smysl, ale jestli on ten tým pozvedne na nějakou další úroveň, nebo tam nějak pomůže, jako nejsem scout, ale z toho laického hlediska mi to nepřijde zas tak pravděpodobný teda. Takže Arsenal, no, jak jsem ohledně nich byl takový celkem optimistický, tak máš pravdu, že teď jim taky teda nevěřím, no. Po tom, co jsme četli z toho zákulisí, jak to tam funguje. No jasně. No a myslíš si, že tam jsou hráči, který fakt jako to může naštvat, že si řeknete, ten klub nejedná s obyčejnýma lidma dobře a půjde upryč? No je to otázka, no já si neumím představit, že ta atmosféra v tom klubu bude úplně pozitivní, když ještě tady máme tu strašnou aféru s Mesutem Özilem, že jo, který dál pobírá svých 350 tisíc liber měsíčně, nebo kolik to bere? Týdně. Týdně samozřejmě. A nehraje, že jo. A on sám zjevně neví pořádně proč a chtěl by vlastně hrát a umím si představit, že to může být fakt zdroj nepříjemností i v té kabině, že to třeba nebude tak jako případ Garetha Balea, který je asi dost izolovaný od toho zbytku, aby tam něco ovlivnil nebo pokazil tu atmosféru. Ale ten Özil prostě jako... Já chápu, že třeba se úplně tato tradiční desítka nehodí do toho systému, nebo že Arteta chce hráče, který víc makají třeba, ale přece jenom mít takovýhleho hráče a opravdu ho, jak se říká, freeznout out, opravdu ho jako zavřít mimo ten tým v podstatě a nenechat ani neskočit na minutu do zápasu, to přijde fakt hustý. A nesvědčí mi to o úplně dobrým managementu, jakkoliv to samozřejmě je, Arteta je Guardiolův student a Guardiola je známý tím, že tyhle ty těžké rozhodnutí je schopný udělat. Vyhodit Harta na hodinu prostě, že? Vyhodit Brava na hodinu. Přesně. Každopádně, když jsi zmínil Guardiolu, tak se přesuneme k Citizens. Citizens mají nového stopéra, který je Nathan Ake, u kterého bylo naprosto jasný, že nezůstane samozřejmě v AFC Bournemouth. A přestoupil za částku 41 milionů liber. A začneme, než budeme rozebírat Akeho jako takovýho. Je to podle tebe hodně málo nebo akorát? Protože já jsem četl názory dvou nějakých žurnalistů. Jeden byl myslím Sam Tyke z Bleacher Report a druhý byl Ronan Murphy, který nevím, kde dělá, jestli v Guardianu. A jeden napsal, že to je hodně peněz, jako opravdu hodně peněz. A druhý dokonce napsal, že je to jako šílená částka. Že jako za to vůbec nestojí za ty prachy. Že to je úplně takhle to napsal jako úplně jako explicitně, když to tak řeknu. A mě to překvapilo, protože si myslím, že to je částka naprosto OK. A vzhledem k tomu, že Maguire šel z 80, tak já si nemyslím, že by byl dvakrát lepší než Ake. A prostě přijde mi to jako OK cena za dobrýho stopera, tak než to rozebereme ještě víc, tak co si myslíš ty? Jako za mě prostě já, není to nic, co bych si řekl, jako to je hodně peněz teda. Já si myslím, že těch 40 milionů, no. Není to dokonce tak bizarní, že to je snad 40 milionů plus 1 milion navíc, jestli tam jsou nějaké jako podmínky splněné ještě? Jo, přesně tak, za nějaký bonusy, nebo to bylo nějak... To je za úplně směšně malej ten... No, já si myslím, že tam šlo o to, že se chtěli vyhnout tomu, co bylo tenkrát, když Arsenal nabízel, myslím, 40 milionů liber plus 1 libru za Suáreze, tak víte, jako, že co musíš navýšit... Je to takový no. To, no, ale kolik ti to... Nicméně, no. Hele, takhle, podle mě ta částka byla OK, byla by OK, kdyby nebyla korona a kdyby Bournemouth přežil. Přijde mi, že nakupovat v tom současném trhu, který prostě je evidentně smrsklej a ty prachy nikdo pořádně nemá, za takovýhle prachy stopera, který odchází z týmu, který právě sestoupil. Dobře, ale... Který prostě půjde. Ne jeho vinou, že jo? Jasně, uznávám. Jo, ne, nevypovídá to zrovna moc o jakého kvalitách, on hrál jako asi slušně, pořád ještě v tom týmu, ale jako přece jenom je to tým, který teď ho prodat v podstatě musí, že jo? Je to určitě. Vysvětlená na standardní hráč pro championship, nezůstal by tam tak jako tak a přijde mi, že když vidím ty jiný díly, co se uzavírají teď v té koroně, tak mi přijde, že by prostě mohl jít za 25 milionů. Hele, a jsi si jistý tím, že jako City... Ale víš co, jako Citizens nebyli jediný, kteří ho asi chtěli a budou oni riskovat, licitovat prostě s Bournemouthem a riskovat, že někdo jiný za něj ty prachy dá a prostě nechají si utéct, tak jako si nechali utéct právě Maguire, jako si nechali utéct třeba předtím Jorginho a oni prostě potřebovali posílit. A Ake je stopér, který, a tu se k němu dostáváme, že jo, k Akemu, který přesně zapadá do toho jejich týmu, do toho, co oni chtějí hrát, je to prostě do s míčem šikovnej stoper, levonohej stoper, který
teď bude hrát samozřejmě vejš než normálně, že jo, doteď, ale prostě hodí se tam, je to určitá alternativa k Laportovi, neříkám, že to je stoper do základu na každý zápas, ale možná jo, protože známe Laporta, že jo. A za mě je to prostě bezvadný hráč a pokud oni chtěli takovýho vybrat, tak jako budou zrovna Citizens šikové, jako když teď ví, že mají prachy z Ligy mistrů a podobně, budou řešit, jakože jestli dá 25 nebo 30 nebo 40, aby pak ho koupil plácnu, nevím, Dortmund nebo někdo prostě. A oni ho neměli a zase jako neměli nic a prostě když na tom postu chtějí posílit, jako ne, myslíš, že měli pravdu, licitovat? Prostě, jako... Ne, máš pravdu, že zaplatili si prostě prémium za to, aby ho měli najisto a brzo, no. Což dává smysl. Já akorát říkám, že by se dal sehnat, kdyby se kupoval poslední den přestupového období, tak by se dal sehnat prostě i za 20, pravděpodobně. Přesně, pokud by ti ho někdo nevyfouknul dřív. Je to taková pokrová partie, kdo jako první vyloží ty karty na stůl. Že? Prostě to je... A bylo to Manchester, jako jo, jak říkáš, dává to smysl. Přesně v tom, že vypadá to, že to je takový Guardiolův stoper, oni potřebují ty stopery jako sůl, on přijde nejspíš ještě jeden. Že? Ano, toho, mluví se o tom, že chtějí. Samozřejmě to je věčný téma prostě, protože oni chtěli Maguire tenkrát, se řeší samozřejmě Koulibaly. Všichni jako Koulibalyho. Jenomže ten Magor z Nápolu ho nepustí nikdy nikam prostě, protože si na něj napsal 80 mega a prostě s tím se nehne vůbec. Nicméně je to tak, že Aké by měl být vlastně jeden z kvarteta stoperů, se kterými se počítá, druhej bude ten, kdo přijde. Mluví se o tom, že pokud by nepřišel právě Kalidou Koulibaly, tak by to mohl být vlastně Diego Carlos ze španělské Sevy. Zůstává samozřejmě Aymeric Laporte a zůstává také Eric Garcia. A konec konců i Fernandinho, no. A i Fernandinho tam samozřejmě může zaskočit, byť pak ho nemůže hrát na tom jeho nejlepším postu, že jo. Ale znamená to asi blbý zprávy pro Johna Stonce a pro Otamendiho. O Johna Stonecovi se spekulovalo i v souvislosti třeba s Chelsea, jo? A právě když zmiňuji Chelsea, tak se pojďme pobavit právě o Akem, protože samozřejmě oni na něj měli asi nějakou, jako by nějaký předkupní právo. A nakonec si řekli, že Akeho nechtějí, respektive protože to vůbec nebylo na stole. A obecně se tak jako traduje, že to není hráč, který ho prostě oni chtějí. Oni chtějí stopera, ale ne takovýhle typ, jo? Že oni chtějí spíš prostě vysokýho hráče, mohutního hráče, silného hráče, který právě zvládne standardní situace a to, co Chelsea absolutně teď nezvládá v současnosti. A pojďme si teda říct otázku, na kterou já si třeba taky často kladu. Byl by Aké, který má fakt hrozně hrát, jako lepší než ty současní stopeři, jo? Že prostě, když si máme, že tam je Andreas Christensen, je tam Kurt Zuma, což samozřejmě je jiný typ stopera, Anthony Rüdiger a Fikayo Tomori. Tak jako byl by podle tebe třeba jako výrazný zlepšení současný stoperský eskvadry Chelsea Aké? Nebo byl taky jako na stejno s těma, co tam jsou? Mně přijde, že kdyby Aké přišel do Chelsea a soupeřil s těma klukama, o kterých mluvíš, tak by měli velmi podobnou startovní čáru. Teda. Je to právě otázka, jo? Protože on si samozřejmě je dobrý, on nedělal žádný chyby teď konc, ale furt prostě je rozdíl hrát Bournemouthu a rozdíl hrát Chelsea a on samozřejmě není extra vysoký, že jo? Je to otázka. Jako, já bych ho zkusil klidně za ty prachy, ale respektuju Franka, že on ho zkusit nechce. Těším se na něj v Citizens, myslím si, že to je dobrý nákup ze strany Citizens. Chtěli ho možná prej i United. Dokonce Ole Gunnar Solskjær, můj oblíbenec a skvělý trenér, tak řekl po červencovém zápase právě těch dvou mužstev, mu nějak klepal na rameno a říká mu, makej na sobě, potřebujeme levonovýho stopera. Jo? Nakonec teda nepřišel. Chtěl bys ho do United? Nebo si myslíš, že máte lepší stopery? Tak vrací se největší legenda Chris Smalling, takže já myslím, že stopeři jsou United řešený na dalších ještě 5 let aspoň. OK. Co bohužel United řešený není, je teda Jadon Sancho, který se pořád táhne, ta přestupová sága, a už to je teda fakt dlouhý, musím říct. Dortmund vlastně říkal, že do 10. srpna by chtěl mít jasno, nevypadá to, že bude do 10. srpna jasno. A já teda v současném klimatu souhlasím s tím, že platit za něj 100 milionů napřed a 20 milionů jako dodatky je teda hustý. Že to bych asi fakt nedělal a klidně si počkal další rok, až mu zase se zkrátí smlouva, že jo. A klidně převedl třeba nějakýho Komana, nebo zkusil někoho trochu levnějšího, než prostě vydat takový to šílený prachy za tohoto jednoho hráče, no to je fakt. A zase se bavíme o tom, co už jsme řešili, že já říkám přivádět hráče, který by teď jako nehrál základ, nebo jako by vystradil ze základu buď jako Rashforda, anebo Greenwooda. A máme málo škoda. Hráčů, máme málo hráčů dopředu. Já vím, ale... Že jste není ve formě vůbec. Ne, tak ten může hrát jenom breaky hlavně, jo, to je jako no, není hráč. No. Lingard asi bude pryč, předpokládám. Sanchez, vypadá to, že bude konečně do Interu, navždycky. O tom se určitě pobavme, i když vy teda jako moc to position plate stejně hrát neumíte, ale jako nevím, hele,
jako Sancho mně furt přijde, že ne, že není tak dobrý, on je samozřejmě skvělý, ale není to ten hráč, který by ten tým tak změnil, abych za něj dal ty prachy, jo. A v současnosti, jak ty říkáš, vy potřebujete rozšířit kádr a já být Woodwardem, tak prostě radši přivedu plácnu nějakýho Ryana Frasera, neříkám přímo jeho, ale tenhle ten typ, jako hráč, který ukázal v Premier League, že je dobrý, nebo prostě v Bundeslize, jo, podívat se prostě po nějakým křídelníkovi a zkusit prostě Juliana Branta, nebo plácnu, jo, někoho takového, kdo nebude třeba tak drahý. Na rozšíření toho kádru, že bude rád, že hraje za United, že Sancho se bude čekat jako poster boy, ještě vlastně Angličan, jo. Tam prostě se bude čekat, a co, budeš Rashforda posouvat jako na hrot a Martiala vystrnázovat. Prostě jako mě Sancho do United teď moc smysl prostě nedává, no. A myslím si, že je to ten hráč, který už má tak velkou tu nálepku té hvězdy, že mu to může jako uškodit trošku. Mě to dává obří smysl přesně, protože Manchester United do značné míry těží z toho, že je ta obrovská značka. Dobře, ale to dává větší smysl než pro jiný týmy, že přivede zpátky Pogbu a udělal obrovskou marketingovou kampaň Pogback. Čímž vlastně přiznávají svoji chybu? No jasně, jasně, ale zároveň tím oslovějí ty svoje miliony a miliony fanoušků. Dobře, ale světě, potřebuješ že? Oslovovat v současné době někoho, když prostě máš mladý, dravý Rashfordy a Greenwoody, který a prostě lidi jsou nadšení, že jo? Tak ty nepotřebuješ jako poster boje vyloženě, ne? No, myslím si, že jako rozhodně to není tak, že by přišel a lidi by si říkali, ježiš, tak to je... Ale to jasně, že ne, ale jako tak je to hráč za velký prachy, tak jako... Jo, to jo, no. Ale prostě tak ukázal, že hrát fotbal rozhodně umí. To jasně. A já si říkám, že na to pravý křídlo prostě potřebuješ někoho. Hmm. Ten Greenwood přece jenom jasně hraje tam teď zrovna on, ale výhledově je to možná spíš hroťák, že jo? Takže já... Nevím, přijde mi, že ten Sancho je vlastně úplně dokonalej, no. Dokonalej fit pro ten tým, ale za tyhle prachy to je fakt těžký. To je těžký ospravedlnit. OK, a když teda Sancho, tak co Sanchez? Ten definitivně přistoupil do Interu, nebo vypadá to tak, já teď nevím, jestli už to oficiálně mám, protože jsem ho viděl v dresu, když on tam hostoval, nevím, ale to je prostě, je to jako... To by bylo divný, kdyby se o tom dresu neviděl. Ale... Ano, to bylo jasně, no, ale tak, jako jsme řešili u Povolky v předchozím podcastu s Jardou Mévaldem, že jo, všichni a tak nějak ví, že pojede do Sparty, když to ještě není asi řečený jakoby oficiálně, tak prostě Sanchez přistoupí do Interu a jakoby, jak to říct, připojuje se k dalším hráčům, kteří prostě se neprosadili tolik jako v Premier League nebo prostě pak jdou jakoby do série A. Trošku mi série A přijde takový odkladiště těch hráčů, prostě vem si třeba Henrika Mchitaryana, jo, který prostě výborný v BVB, šel prostě pak do United, pak do Arsenalu a prostě jsme říkali jako už nebo jsem říkal už když vlastně byl v United, říkám jo, tak ten vždycky může jako do Itálie. A on se to přesně stalo, jo? Že jako šikovný hráč a takovej prostě... A oni se tam ale pak chytějí, že jo? Všichni ty Eriksenové, jasně, Eriksen byl... No Eriksen se zrovna nechytil moc, ten docela hraje lavičku teď. No, ty dával góla, ne? Mám pocit. Jo, ale já mám pocit, že celkově moc zápasu teda neodehrál, ale dobře, ale... Každopádně prostě třeba Ashley Young, že jo? Taký prostě děda za Zenitem, který si v United taky už moc nekop a najednou je tam... Byl to kapitán. No jasně, ale prostě takový z lavičky, no, takový no a takže ale ten Sanchez, já jsem spíš překvapený teda, že se nám fakt povedlo ho udat před koncem té jeho smlouvy. Já jsem si fakt regulárně myslel, že to dosedí, prostě. Že bude putovat po hostování, nebo takhle, no. Že ty týmy mu vždycky zaplatí prostě 150 tisíc z těch jeho 450 tisíc týdně. My na to budeme taky tak blázen, United, a tak to prostě bude, no. Zase taková bailovská situace. Ale jo, tak zjevně normálně trvalý přestup, vypadá to, že možná dokonce ani ne s tím, že bychom mu doplácili. Hradili plat. A samozřejmě teda zadarmo, no, ale kdo by pro boha platil za Sanchez ještě nějaký peníze, to už je hodně směšná představa. Takže to je vlastně možná největší vítězství, jaký na tom přestupovém trhu mohlo přijít pro United. Že ty máš obrovský prachy, který můžeš použít jinde, že jo. A na koho bys je teda použil, když ne teda na Jadona? No, tak prostě jako je musíš to... mít připravenou alternativu. Ale já jsem si jistý, že scouti Manchester United připravenou mají, já se nechám překvapit o tom ohledu. Já bych alibisticky. Já bych jedna romanticky hrozně chtěl v tom Manchesteru, ale zas pro boha. No, připadá mi, že... Můžete chtít vyfouknout Havertze Chelsea, byť to nevyřešíte úplně no, křídla, že jo? Ne, ale mně prostě přijde, že United v poslední době, posledních pár let, jsou hodně braný na hůl na tom přestupáku, že fakt platí výrazně víc, než by museli, než platí ostatní týmy. No, když konec konců Maguire byl přesně ten případ, protože Citizens nechtěli dát 80 mega, že jo? No, a když Citizens nechtějí dát za obránce 80 mega, tak to o něčem svědčí. Jenže United prostě jsou známí tím, že jsou strašně bohatí a strašně zoufalí a tím pádem koupí i nadprůměrný hráče za
světové ceny. Hmm. A to teda není případ Sancha, který je světový hráč, ale toto je taky jako teda mega cena. A ještě v té současné situaci, já nevím. Já, hele, možná je možný, že prostě přesně odchody Sancheze, Lingarda, všech těch hráčů to nějak vyrovnají. A tím pádem, kdybych si mohl vybrat jednu posilu, kterou bych chtěl z celého fotbalového světa, tak to bude... Mám říct Cristiano Ronaldo? Ne. Řekni někoho normální. Tak to bude Jadon Sancho. Jo. A jinak fakt nevíš, protože já třeba u Chelsea vím, jako který hráče bych chtěl na který posty. Jo, protože Chelsea teď třeba se řeší, teď jsem to zaznamenal, ten Sergio Reguilón. Jo, jo. Potom prahne i Everton. Potom prahne asi každý. A jako u těch krajních beků mi řeší se ten Saxu, řeší se vlastně dlouhodobě Telez, jo, Sporta. A ten Reguilón ve finále stejně tam bude hrát Marco Alonso. Je vtipnej v tom, že vlastně... Je vtipnej, jo, ho znáš. Ne, je vtipnější než my, to určitě. Je to legrační situace v tom, že on byl vlastně nejlepší leftback v La Lize, ale za Sevillu, a přitom je to kmenový hráč Realu Madrid, jo. A oni ho nechtějí v tom Realu. No a jako mně přijde vtipný, že oni vlastně si nechají utéct takhle dobrý krajní backy, že vlastně to, že si nechali utéct s Hakimiho, mi přijde úplně jako zločin, vole. Jo, to prostě styl pro Inter jako svině. Takovýho hráče jsem samozřejmě viděl naživo proti Slávii, ale prostě to nechápu, proč ho nechali utéct. Jo. A přijde mi zvláštní, jak tam pracují s tím hostováním, no, to je pravda. No. Ale, no nevím, prostě, hele, já si myslím, že nás ještě tohleto přestupový okno hodně překvapí. Myslíš si, že jo? Jako čekáš jména nějaký teda? Nejsem si jistý, jestli nás překvapí velkýma jménama, možná nás překvapí prostě třeba tím, že přesně, umím si představit, že ve finále United nepřivedou žádný z těch men, o kterých jsme se tady bavili, že prostě všechny ty předpovědi a to, že Sancho už je jednou nohou v Manchesteru, že jako vůbec nedopadne. A že nastartuje. Já si myslím, že nepřijde, no, že to prostě nebudete chtít dát. Protože... Myslím, že je vlastně reálně možný v současné divné situaci, že první kolo Premier League bude hrát na pravém křídle Jesse Lingard. Je to možný. Což v normálním přestupáku by to možný prostě nebylo, si myslím. Hmm. Takže proto si myslím, že to bude fakt zajímavý sledovat. No. To určitě. A když se teda budeme bavit o Premier League, tak se taky pojďme bavit o tom, co nebudeme sledovat v té příští sezóně. To je samozřejmě Bournemouth, který mění trenéra. A to tady musíme říct, protože minule jsme se bavili a Eddie Howe ještě byl trenérem AFC Bournemouth, teď už není. A bylo to něco, co šokovalo vlastně úplně všechny. Protože hráči to nečekali, fanoušci to nečekali, žurnalisti to nečekali. Čekal jsi to ty vlastně? Trochu jsem čekal, že si bude chtít potom... co se stalo, dobít baterky a být chvíli... A počkat si pak na první hezkou nabídku. No, hele, já jsem se zkoušel toho člověka vcejtit, jo, on tady prostě ty roky a roky něco buduje. Říkal jsi, jsem zrzavej, dělali na mě Eddie Share, dovedl jsem tým ze čtvrtý ligy. No přesně, a byl to hezký pocit. A kulminovalo to teda přesně v tom snu té premiéry, v tom, že prostě fakt tam udělali docela díru do světa, drželi se tam, vyprali jako tým, který tam patří, a najednou se ti to zhroutí, v poslední den sezóny se ti to zhroutí. Ještě o neregulární gól v Lens, jasně. Proti Sheffield United. A ty máš teď jít zpátky do práce a plánovat na tu nechutně dlouhou a obtížnou a složitou a nepředvídatelnou a ostrou a emocionálně zdrcující sezónu v Championship. Jako, já bych do toho taky asi nešel. Já bych taky si dělat chvíli pauzu prostě. To je, ta Premier League, to je prostě, tam musíš být brutální workaholik, aby se tam vůbec udržel na tom manažerském postu. A to tě prostě dostihne přece. Takže úplně chápu přesně třeba Guardiolu, že si taky dal pauzičku tyhle ty trenéry, kteří řeknou OK a dost, mám jenom jedny nervy. Pak je teda Laurent Blanc, který už si dává asi 4 roky. No jasně, no. Ten už se nebude trénovat nikdy, což je docela, si myslím, že blbý. Ale OK, tak jako mluví se o tom, že jeho nástupcem bude vlastně Jason Tindall, což byla teď jeho pravá ruka, takže oni si šáhnou vlastně jakoby do svých zdrojů. Zajímavé je, že teda ho neopouští, že prostě to není, že celý tým půjde někam, ale prostě ty tady zůstávají, ty asáci, a právě Tindall vypadá jako adept číslo 1, což je za mě volba dobrá asi, tak je to takový logický, že jo, je to prostě jako kdyby došel Trpišák, tak tam dáš Jardu Kestla, že jo, je to prostě, nabízí se to. Dává to tobě smysl, jako dát tam spíš někoho, kdo ten tým zná a kdo prostě si ale prožil zároveň i to zklamání vlastně, než dát úplně fresh, nový, čerstvý jméno. Co bys ty volil? Hele, takhle. Angažovat novýho trenéra, třeba konkrétně nějakýho, který, dejme tomu, Championship nehrál, že jo, po jakým zajímavým jménu ze zahraničí, je vždycky risk, ale podle mě je větší risk teda udělat tohle. Jo. Opravdu jako povýšit někoho, kdo teď byl ta pravá ruka, ta nějaká, dejme tomu, prostě člověk trochu v pozadí, povýšit ho do té záře těch reflektorů, najednou ty rozhodnutí jsou na něm. Já si prostě myslím, že to je trošku jiná práce.
ta... Na druhou stranu Arteta taky byl takhle hozený do vody, že jo, co by asistent Guardiola. Ale o něm se už prostě od začátku že bude hlavní trenér. Že tohle to je pro něj jeho univerzita pro post hlavního trenéra. Hmm. To bylo prostě, to všichni věděli, že to tak jednoho dne bude, že jo. Zatímco, jako dobře, já úplně přesně nevím, jaká dynamika fungovala v tom Bournemouthu samozřejmě, ale přijde mi, že často to takhle bývá, jo, že přesně Shakespeare nahradí tam prostě v Leicesteru Ranieriho, ale a jasně udělal nějaký výsledky, ale pak to jde do hajzlu. A dneska už Shakespeare nebude hlavní trenér. Dneska je zpátky na pozici asistenta, která kam jako v vozovkách patří, že jo. Takže nevím, já si myslím, že je to určitě, že to nezaručuje úspěch, no. A to, že by si sáhnul po nějakým jménu, jakým? Je to otázka, no. Kdo se ti tam bude hnát taky teď za současné situace? Nějaký trenér jako horšího týmu z Championship, nebo prostě... Tak ten tým prachy zase má, že jo? Jako, ano. Ne. Jsou peníze, pořád ještě díky... Teď je tam 40 mega za AKho. Vlastníkovi, přesně tak, ještě navíc rozprodáním toho hráčího kádru získáš nějaký prostředky, ačkoliv samozřejmě se musíš potýkat s tím, že máš nějakou platovou strukturu uspůsobenou na Premier League, ačkoliv samozřejmě v těch kontraktech budou klauzule, že ty smlouvy se snížejí, nebo ty platy se snížejí, ale i tak, že jo, jako není to určitě tak, že by se teď Bournemouth mohl koupit Championship a jako vykoupit všechny ostatní týmy a dokráčet k titulu, to tak není. Ale prostě víš co, jako já vidím ty týmy, co trochu zariskovali a vzali Wagnera, nebo Farkeho, nebo někoho takového, kdo tam přinesl třeba jako novou myšlenku, jaký nový impuls, zkusili trošku třeba přetvořit k obrazu svému. Takže by si byl pro zgermanizování Bournemouthu, jo? No, je asi celkem jedno, z jakého národa ten člověk pocházel, ale nevím, jestli pro ty hráče to nebude obtížný zkoušet hrát na Eddieho bez Eddieho a dělat znova to, co už jednou dokázali, a říkám si, že prostě v této situaci bych radši ten tým trochu kopnul do prdele a zkusil jim dát něco jiného. Jo? Trochu jiný impuls, ale jako je to, nevím. Helec, jakoby takhle, ty jsi říkal, jakože co byl zač, minimálně třeba po té povahové stránce, on je to velký jako optimistický člověk a proto to byl takový protiklad Eddieho, že právě Eddie vždycky říkal, připravte se na nejhorší, tak on byl jako vždycky bude dobře, jo, že to byl takový sluníčko, což je otázka, jestli může fungovat, možná právě jo, možná právě to, co ten tým teď potřebuje. Že ne prostě někoho, kdo bude říkat, ježišmarja, to je prostě v hajzlu, my jsme se stoupili, ale že on bude ten, který bude chodit říkat, hele, usměv, protože jdeme hned zpátky, prostě jo. Takže možná právě jako Ole prostě. Možná jo, že prostě je to ten, který ho všichni mají rádi a tu kvalitu Bournemouth mít bude, si myslím, jo. A samozřejmě je to těžký vrátit se, protože jako spadnout umí každý, ale vrátit se hned zpátky není vůbec snadný. A jako mně se to prostě nabízí, protože koho teď rychle chci sehnat? Zase si uvědomím, že ta sezona začíná za 6 týdnů, jo? A je pravda, že to je další... No. To máš pravdu v tom, že je to zase netypický, no. Že no. Pokud chceš, aby ten trenér měl pořádnou předsezonu, právě. Tak bys ho měl mít teď. No. Takže jakoby já bych to zkusil vyndat se rád vždycky. Vždycky nejvíš u toho asistenta, co z něj bude. Ale za mě je to docela logický krok. Takže mi to nepřijde asi špatný. OK, hele, uvidíme. Já jsem lehký skeptik, ale doufám, že mi vytřou zrák a že na prvním místě se vrátí zpátky do Premier League. No. Já bych byl rád. No tak jo, tak to bylo dnešní kolečko našeho kontrapresingu. Díky, že jste nás poslouchali. Díky, Honzo, že jsi tady mluvil o věcech. Díky, Vašku, taky, že jsi mluvil tady o věcech. A že jsem tě poslouchal taky. Já taky děkuju, že jsi mě poslouchal, a ty taky poděkuju, že jsi mě, už jsem se o toho zamotal. Jo, prostě je fajn, že se na zájem posloucháme, ačkoliv to občas je docela těžký. Ano, přesně tak. A já zdravím všechny své hejtry, kteří mě nenávidějí za to, že si myslím, že Ole Gunnar Solskjær není trenér pro United. A tyhle ty žvásty nebudu poslouchat. Mějte se hezky, nashledanou. Čau.